případě dítěte na parapetu ve Stráži pod Ralskem nebude nikdo potrestán. Východočeští policisté dopadli fantoma lékařských ordinací. Liberečtí fotbalisté hráli doma se Sláví bez branek. Krásný podvečer, vítám vás u Minut regionu televize Genus Plus. Prázdniny skončily, pro školáky a jejich rodiče dnes opět začal kolotoč učení a úkolů. Velký den měli ale hlavně prvňáčci, kteří do školy dorazili v doprovodu rodičů i prarodičů. Poprvé dnes do školy ve Frýdlantu vyrazila například malá Jája. Kromě školní tašky nesla i kornout plný dobrot. Na co ses nejvíc těšila? Na školu. Na školu, no a na co ve škole? Že se tam budeme učit. A co se chceš naučit? Pověz mi to. Psát a číst. Na co se nejvíc těšíš do školy? Na učení. Že budu... Já nevím na co. Nevíš na co? A co se chceš naučit ve škole? Kreslit, malovat, písmenka, psát. A na co se nejvíc těšíš? Nevím. Nevíš? No a co myslíš, že se naučíš ve škole? Jedničky. Těžko říct, kdo tento okamžik víc prožíval, jestli čerství školáci nebo jejich doprovod. Je to první vnouček, který jako, s kterým jsem šel do první třídy. Malá se těšila, že jo? Ta se těší pořád do školy, no už. A vy jste z toho takový úplně celý dojatý? No tak, to jo. Je to v něčem jiný, než když vy jste šel do školy? No určitě, to já už se ani nepamatuju. Ve Frýdlantu nastoupilo do tří prvních tříd přesně 80 dětí. A zatímco v jedné škole budou psát písmem vázacím, ve druhé, která se společně s 32 dalšími školami v republice zapojila do projektu Comenia Script, se budou jejich kamarádi učit písmo více podobné tomu tiskacímu. Je to psací písmo, takže to je taková... Obava rodičů, že se vlastně děti neučí psát, učí se psát, takže Comenia Script je normální psací písmo, jenom vlastně vypadá trošku jinak, vypadá víc jako tiskací písmo. Rodiče prý zpočátku měli obavy, po třech letech trvání projektu se ale ukázalo, že byly zbytečné. Oproti vázanému to má tu výhodu, že je jednodušší pro děti, je jednodušší na naučení a daleko lépe se jim rychleji se teda učí ty tvary, lépe si je pamatují, takže vlastně zůstává více času. I když si tyhle děti doteď většinou jen hráli, od dnešního dne je čekají opravdové školní povinnosti. I z těch ale měli dnes radost. Jo, bude úkol, hurá, jo, hurá, tak správně. Jana Šrámková, Genus Plus. Případ batolete, které se několik minut pohybovalo na parapetu ve Stráži pod Ralskem ve 12-metrové výšce, policisté odložili. Stíhat nebudou ani matku, ani autora videa, který se svým úlovkem pochlubil na Facebooku. Tyhle obrázky snad nikoho nenechali v klidu. Dítě, které se sotva drží na nohách, stojí ve třetím patře domu ve Stráži pod Ralskem, na venkovním parapetu, který nemá ani 30 cm. Na záchranu mu přispěchaly dvě ženy, učitelky z mateřské školy, které se právě vracely z práce domů. Jedna stála pod oknem, připravená 18-měsíční dítě chytit, druhá běžela zazvonit na matku. Snažila jsem se na ní mluvit, ale čím jsem šla blíž, tak tím ona vlastně se víc naklánila, tak jsem vždycky musela postoupit do zadu, aby mě viděla, a zase jsem si říkala, jestli spadne a i nedoběhnu. Naštěstí po několika nekonečných minutách se okno ve třetím patře otevřelo a matka dítě vtáhla dovnitř. Policisté, kteří se o celém případu dozvěděli od nás, už ženu vyslechli. K výslechu musel také autor nahrávky. Nakonec ale policisté nikoho stíhat nebudou. Žena se ve chvíli, kdy chlapec vyšplhal po nábytku na okno, zdržovala na toaletě. Poté, co zareagovala na zvonění u dveří a vyrozuměla, že je její syn v nebezpečí, běžela k oknu a opatrně ho odtud sundala. Jedná se o 29-letou ženu z Mongolska, která přijela do České republiky za prací. Policisté zjistili také totožnost autora nahrávky a vyslechli ho do protokolu o podání vysvětlení. Z jeho výpovědi vyplynulo, že v době, kdy událost dokumentoval, začaly dítěti poskytovat pomoc jiné osoby. Proto jsme možnost jeho trestního stíhání vyloučili. Hlavní je, že měl celý případ šťastný konec. Jana Šrámková, Genus Plus. Hasiči likvidovali požár stodoly v Pěnčíně na Jablonecku. Oheň zřejmě někdo založil úmyslně. Stodolu se nepodařilo zachránit. Škodu hasiči odhadli na 800 tisíc korun. Na Jablonecku řádil o víkendu nejspíš žhář. Zapálil stodolu v Pěnčíně, škoda je skoro milion korun. Schořela totiž i technika, která byla ve stodole uskladněná. Kvůli likvidaci požáru byl zhruba na 2 hodiny omezen i provoz na přilehlé silnici mezi Pěnčínem a Bratříkovem.
V Praze se konal 10. ročník nejnáročnější mezinárodní hasičské soutěže na světě Iron Fireman. Utkali se tady nejlepší z nejlepších a mezi nimi i liberecký profesionální hasič Honza Semerát, který vybojoval bronz. Jednalo se o nejdelší verzi TFA s 9 disciplínami. Mezi nimi bylo například roztažení hadic, přenesení kanistrů s vodou nebo přenesení figuríny. Disciplínou, která ale všechny dodělala, byl výběh do 26. patra budovy v plné výstroji a s aktivní dýchacím přístrojem. Pro Honzu Semeráda byl pražský závod vlastně i takový trénink na světové hasičské hry, na které odletí 15. října k protinožcům do Sydney. Slavnostní promoce absolventů zakončila dvoutýdenní letní dětskou univerzitu v Liberci. Všech 20 dívek a chlapců úspěšně obhájilo své závěrečné práce. Z rukou rektora Liberecké technické univerzity úspěšní studenti převzali diplomy. Pobytový tábor pro děti se zájmem o vědu, techniku a přírodní vědy pořádala Liberecká univerzita poprvé. Je to jedna z akcí projektu Otevřená univerzita, na který získala škola evropskou dotaci ve výši 36,5 milionu korun. Liberečtí kriminalisté rozplétají případ vraždy, ke které došlo před rokem na Českolipsku. Na skládce poblíž Holan objevili tělo mrtvého muže ve značném stádiu rozkladu. Podle policie umíral pomalu a hodně trpěl. 24 hodin nepřetržitě ho mučili. 41letý Albánec se zřejmě stal obětí kompliců ze svého zločineckého gengu. Jeho mrtvé tělo ve značném stádiu rozkladu našli v loni v září na skládce v lese poblíž Holana na Českolipsku. Totožnost mrtvého cizince se nám podařilo zjistit díky analýze DNA, kdy jsme zjistili, že byl již v minulosti trestán. Jeho totožnost nás pak dovedla k možným pachatelům. Policisté pak zadrželi 3 Čechy, 2 muže a 1 ženu, kteří se k účasti na vraždě přiznali. Policistům popsali, jak muže mučili, jak ho baseballovou pálkou bili po hlavě i po celém těle. Že ten útok na cizince byl velmi trýznivý a brutální, dokládá i to, že mrtvý cizinec měl po celém těle i na hlavě velké podlitiny a otoky a neviděl ani na jedno oko. K dotažení případu dokonce už mnoho nezbývá. Klíčovou roli ve vyšetřování teď hraje tenhle muž. Jakou to kriminalisté nechtějí z taktických důvodů říct. Potřebují ale vědět, jestli je nevodí za nos. Tvrdí jim totiž, že se v době, kdy Albánec umíral, pohyboval v zahrádkách na Českolipsku a existují prý svědci. Muž uvádí, že na místě, to je v zahrádkách, se pohyboval v době 14. a 16. srpna, kdy tam viděl ženu, která venčila psa. Případně žádáme samozřejmě i další osoby, které tohoto muže poznali a viděli ho tam, aby se nám ozvali. Až případ skončí u soudu, brutálním vrahům hrozí až 20 let za mřížemi. Libor Tampier, Genus Plus. Východočeští policisté dopadli fantoma lékařských ordinací. Je jím 47letý Slovák a má na svědomí vykradení nejméně 15 zdravotnických zařízení v Královéhradeckém a Pardubickém kraji. A jednou loupil i na Vysočině. Zadržení bylo dosti kuriozní. Finanční hotovost za regulační poplatky v pokladnách ordinací, drobná elektronika, která se dá rychle zpeněžit, jako jsou mobily nebo USB flešky, to vše bylo v hledáčku fantoma lékařských ordinací, který od letošního května řádil na východě Čech a Vysočině. Do zdravotnických zařízení se dostával po rozbití skleněné výplně okna, následně se pohyboval uvnitř a přineseným nástrojem rozlamoval zámkové vložky. Při své poslední lupičské anabázi ale pochybil, do ordinace se ani nedostal a navíc, zřejmě znaven, zůstal poblíž místa činu. Právě v těchto místech si Slovák ustal a tady ho také poprvé zdravotní sestra viděla. Sestřička z chirurgie nás upozornila, že pod střížkou nedalekého objektu někdo leží nebo přespává. Na místo okamžitě přijeli policisté a podle provedení vloupání jim bylo jasné, s kým mají tu čest. Všechno jsme prošli, nic jsme nenašli, co by nám ukradl. 47letý Slovák původem z Prešova se prý už 4 roky potlouká po Čechách, aniž by zavadil o práci nebo trvalé bydlení. I na Slovensku je už na něj vydaný zatykač. Pachatel uvádí ve své výpovědi, že zdravotnická zařízení si vybíral, protože se domníval, že v nich bude dostatek finančních prostředků, které potřeboval ke své obživě a pro svoji potřebu. Definitivní číslo vykradených ordinací, ale ještě nemusí být konečné. Bohumil Roub, Genus Plus. A teď jedna kuriozní dopravní nehoda z Holicka. Kdo jel kolem, jen stěží by uvěřil, co se vlastně přímo v centru obce stalo. Tři
30 tun vysypaných jablek, tak to vypadalo na návsi Vysoké Uholic na Pardubicku. Ovoce se tady vysypalo po nehodě kamionu, který právě mířil do moštárny. Řidič ale vjel do zatáčky tak nešťastně, že se tahač položil na bok a bylo jen velké štěstí, že v místě dopadu desítek tun jablek zrovna nikdo nešel nebo nestál. Nic se nestalo naštěstí i řidiči, kterému asi žehrali hasiči, kteří museli přiložit ruku k dílu a obrovské masy ovoce pomáhali uklízet. A pojďme k víkendu. Poslední prázdninová sobota patří tradičně k posvícenským veselicím. Nejinak tomu bylo i v Rábech na Pardubicku. Zatímco rodiče si vychutnávali posvícenské speciality, i ty nejmenší děti si to rozdali za velkého fandění právě rodičů ve fotbale. Chybět nemohly ani soutěže. Největší úspěch mělo tradiční pojídání posvícenských koláčů. Vítěz se totiž prokousal až k peněžité odměně v podobě platné mince v české měně. To v pardubickém pivovaru se na pivních slavnostech po koláčcích příliš neprahlo. Hnědavého moku chtiví návštěvníci sem zavítali, hlavně na pardubické pivo, které se prodávalo za symbolickou cenu. K pivu ale patří i dobrá muzika, a tak si na své přišli například i příznivci královéhradecké skupiny Spektrum nebo Hudby Praha. A ještě jeden zápis do Guinnessovy knihy rekordů. Podařil se herečce Východočeského divadla Dáše Novotné. Ta nashromáždila neuvěřitelných téměř 7,5 tisíce zátek od sektu, což potvrdil i komisař agentury Dobrý den. Na pardubickém koupališti ale pro ní připravili překvapení. V nepříliš vlídném počasí musela do vířivky a v té známou herečku právě korkovými zátkami zasypali. Jen jí přišlo líto, že místo sektu byla ve vířivce prach obyčejná voda. Na Kristýně v Hrádku nad Nisou se o víkendu utkali muži i ženy ze tří zemí v triatlonu. Stovky závodníků z Česka, Německa a Polska si poměřili síly v plavání, na kole a v běhu. 400 metrů plavání, 17 kilometrů na kole a 4 kilometry běh. To byl hlavní závod triatlonu, který v neděli předpolednem odstartoval v rekreačním areálu Kristýna. A tady je pár hlavních výsledků. V mužích do 40 let si nakonec nejlépe vedl Honza Franské z TJ Bižuterie z Jablonce. V ženách první místo obsadila Katka Loubková z TT Cyklorenova Cvikov. Ve štafetách bodovali borci z bazénu Liberec. Liberečtí fotbalisté remízovali v 6. ligovém kole s pražskou Slávií. První zápas Slovanu po vyřazení z Evropské ligy skončil na stadionu Unisy 0-0. Libereckým fotbalistům se nepodařilo setřást zklamání z vyřazení z Evropské ligy. Fanoušci se v jejich souboji se Slávií branky nedočkali. Domácí byli nejblíže ke gólu po akci Breznaníka. Jeho pokus o lob ale Čontofalský bravurně zlikvidoval. Na druhé straně se zase vytáhl bičík, když vyrazil dalekonosnou dělovku Juhara. Liberec ztratil po bezbrankové remíze kontakt s čelem tabulky. Od vedoucí Sparty už hodili 5 bodů. Na Plzeň a sousední Jablonec ztrácí body 2. Minuty regionu jsou u konce, ale vy rozhodně ještě nikam nepřepínejte, protože naše vysílání pokračuje. Já vás zvu na toulky Jany Šrámkové a těším se na vás opět. Na viděnou.